Tento týden jsou jako námět hrdinové, lidé, které milujeme a obdivujeme. Zuzana Ringová tady vybrala prezidenta. Není to sladké? Ale Wenzdy přinesla tenhle obrázek. Wednesday na velká tetička Kalpurnie, byla upálena jako čarodějnice v roce 1706. Tančila na hána, na městí a svedla ministra. Skutečně? Ano. Nemějte obavy. Řekli jsme Wednesday, nejdříve studia. Proč byly dřív čarodějnice s tělesněním zla, který je třeba vymítit? No a teď to jsou jedny z těch nejvíc cool postav a fandíme jim. Dneska v rámci druhé epizody podzimně laděný podcastový edice si tu rozebereme dvě pohádky, kde čarodějnice hrajou docela podstatnou roli ale v každý z nich dost odlišným způsobem. Jedna pohádka je lidová, druhá je autorská, v jedný je čarodějnice zlá, v druhý je dobrá. V jedný je vedlejší a v té druhý hlavní postavou. V obou případech ale dokáže tahle osoba používat sílu, která přesahuje hranice racionálně chápaného světa. A my se dneska podíváme na to, proč tahle dovednost lidi tak děsí i fascinuje zároveň. Dozvíte se ale taky třeba, co mají čarodějnice společného s vařením piva, co se dělo během pohanských sabatů, nebo jak lidové pohádky přispěly k inkviziční panice. Čau, já jsem Tereza. A tohle jsou pohádky bez obalu. Akustické panoptikum pohádkových bizarností první pohádka, kterou tu dneska proskoumáme, je Jabloňová pan. Spisovatel a sběratel pohádek Karel Jaromír Erben ji zpracoval a zapsal někdy v 50. letech 19. století, ale za jeho života zůstala ku podivu jen v šuplíku. Prý kvůli spletitosti děje. A knižně pak vyšla až v roce 1939 v novém vydání českých pohádek. A docela mě to překvapilo, že jabloňovou panu si lidi mohli poprvé oficiálně přečíst až na začátku druhé světové války. Příběh o jabloňový paně má svoje kořeny v Jižní Evropě ve Středomoří. Ještě před Erbenem jí u nás pracoval jako malý, jako pomerančovou panu a Božena Němcová tohle použila v rozsáhlejším slovenském podání jako tři zlaté citróny. Ale my se tu dneska podíváme na tu asi nejznámější jabloňovou verzi. Mladý král si takhle jednoho podzimního rána vyjel do lesa na lov. A já se pamatuju, jak jsem se u téhle pohádky jako malá podivovala nad tím, že hlavní hrdina je král a ne princ a že král může být i mladý. Protože já krále do té doby vnímala jako takový ten klasický fousatej bělovlasej archetyp s korunou a žezlem v plášti. A tady poprvé jsem krále zažila jako hlavní postavu, nejen jako otce hlavní postavy. Takže tenhle mladý král byl na lovu už od rána a pak nějak předpolednem mu došlo, že si sebou zapomněl vzít čutoru s vodou a že má fakt žízeň. Ale pak najednou přijel k jabloni, což není v lese tak úplně moc běžný jev, a na ní uviděl tři krásný velký jabka. Napůl byly červený jako brunát, což je taková ta tmavě rudá šarlatová barva, a napůl žlutý jako vosk. No a hned ho napadlo, že by se jim mohl osvěžit a již se mu v hubě sliny dělaly. Symboliku jabka jsme tady už řešili v epizodě o sněhurce, ale od té doby jsem našla ještě pár dalších doplňujících informací, které docela dobře ladějí s příběhem o jabloňový paně. Jablko má napříč lidskou historií takovou docela výraznou příchuť tajemna a magie už od dob avalonských legend a často bývá důležitou rekvizitou třeba v lidovém věštění. Je považovaný za symbol života, zdraví, nesmrtelnosti, ale samozřejmě také lásky a poznání. A větvičky z každoročního prořezávání jabloní se dřív používaly taky k výrobě magických hůlek a na podzim bylo zvykem nechat pod stromem ležet několik jablek pro usmíření duchů. Takže král jedno to jablko utrhl, vytáhl nůž a rozhřízl ho. No a v tom z něj vyskočila holka, z čehož byl král úplně pav. Nejen teda kvůli tomu samotnému faktu, že se do jabka vešla, ale hlavně proto, že byla celá úplně nahatá a taky oslnivě krásná. A jak vyskočila, tak hned na krále zoufale volala vody, vody. No ale než se král z toho šoku vzpamatoval, tak se holka rozplynula a byla fuč. V tu chvíli si král samozřejmě myslel, že má halucinace, nejspíš z dehydratace. Takže hned sáhl po druhém jabku, který taky rozkrojil. Jenže situace se samozřejmě opakovala a i z tohohle ovoce vyskočila krásná nahatá pana. A i tahle se dožadovala vody. Jenže král právě zrovna žádnou vodu u sebe neměl, takže holka zmizela stejně jako ta první. V tu chvíli už ale konečně král lehce zapojil mozkový buňky a řekl si, že je tu docela velká pravděpodobnost, že to třetí jabko bude taky obsahovat nahatou žíznivou ženu. Takže ho utrhl, ale nerozřízl a schoval si ho do tlumoku, že to jako zkusí pozdějit, až najde vodu. Pak konečně dorazil k řece, vytáhl to jabko a rozkrojil ho. No a ukázalo se, že ho jeho královská intuice nesklamala, protože z jabka zase vyskočila nahatá holka. A dokonce ještě krásnější než obě ty předešly. V tu chvíli král rychle nabral vodu z řeky do dlaní a celou tu holku pokropil od hlavy až k patě. A díky tomu už tahle třetí slečna konečně nezmizela. Ale protože byla celá nahá, tak se před králem hrozně styděla a zatímco on na ní civil s otevřenou pusou, tak ho prosila, aby jí půjčil svůj plášť. A tady nastává jedna z mých oblíbených situací, který jsem jako dítě vůbec nevnímala, že by na nich bylo třeba něco špatně. Ale když tyhle pohádky čtu znovu teď v dospělosti, tak mě strašně baví, jak tam najednou vidím všechny ty red flagy. Jako například tady, když král tý nahatý vystrašený holce odpoví na její prozbu tak, že jako jo, rád jí ten plášť půjčí, ale jen když mu slíbí, že se ho vezme za muže. A holka, když věděla, že tam jinak bude muset zůstat takhle obnažená uprostřed lesa, tak jako samozřejmě, že mu slíbila všechno, co chtěl. Ne, vůbec to nebyl vynucený slib z pozice mocnějšího. Pak teda přes ní král ten plášť hodil a řekl, ať tu není počká, že si jen zajede něco vyřídit do zámku a zanedlouho se pro ní vrátí. A tenhle super manévr, že ji tam nechal čekat místo, aby ji prostě posadil na koně a rovnou ji vzal sebou, prosím vás, udělal jen proto, aby doma nechal zapřáhnout tři páry koní a jel si pro ní takhle se vší slávou. Protože přesně potomhle ona v tu chvíli toužila. A kdyby tam dorazil třeba jen se dvěma párama koní, tak by ho poslala do háje. Jako tohle nesmíte podcenit, když chcete udělat na holku dojem. Mezitím ale, zatímco ta pana na krále na břehu řeky takhle čekala, tak se k ní přiblížila ze zadu ošklivá stará babice. Strhla z ní ten plášť a milou panu strčila do řeky. Voda se na ní zavřela a byla fuč. Babice ze sebe pak svlíkla svoje starý hnusný hadry a také je hodila do řeky a pak si na sebe vzala ten králov plášť a posadila se na břeh přesně tak, jak tam seděla ještě před chvílí jabloňová pana. Chvíli na to se král vrátil, no a docela se lekl, když pod pláštěm nenašel tu krásnou mladou holku, ale dámu, která má nejlepší léta už zřejmě za sebou. Ale jako samozřejmě se vůbec nezeptal, co to jako má být, co se stalo, kde jeho snoubenka a tak ne, okamžitě si automaticky tohle všechno vyložil tak, že to je ona a že ho chce jen zkoušet. A jakmile si ji vezme, tak se zase promění do svojí původní podoby. Takže babici usadil do kočáru a odvezl si ji do zámku. No a tam nechal vystrojit opulentní královskou svatbu, ale všem byl ten věkově i vizuálně poněkud nevyrovnaný pár jen pro smích. Král ale pořád doufal, že po svatební noci se svojí krásný nevěsty dočká. No a nestalo se tak, ku podivu. No a jako docela by mě zajímalo, jestli během té svatební noci bylo to manželství takzvaně konzumovaný. Sudej si ten pásek. Příško, příško, příško. Jereši. A posledy se tě táží ženo. Chceš poznat Pupendo? Ano. No. chci poznat Pupendo. chci to. Pupendo krandy. Ty infantilní idiot. Ty Puberťáku, neudělali já. Já bych tě naplácala, ty. Jenže druhý den ráno byla jeho paní ještě škaredější a čtější než včera. No a to už se král docela namíchnul a už ji skoro chtěl dát vyhnat ze zámku, protože když nejste po svatební noci se svou ženou spoko, tak ještě je možný uplatnit reklamační nárok. Ale nakonec od toho zase hrdině ustoupila a si, že ještě přeci jen počká, než bude mít královna syna. Zřejmě vycházelo z toho, zažitýho předpokladu, že syn přidává matce na kráse, ale když já čekala syna, tak mi jedna z mých blízkých přítelkyní řekla, že vypadám, cituji, jako příšera. Takže taky to nemusí úplně vždycky fungovat. Král se pak zavřel u sebe v komnatě a nechtěl s nikým mluvit, protože přesně takhle se chová dospělý racionální jedinec, který dokáže přijmout následky svých rozhodnutí. No a jak tam tak zamyšleně zíral z okna, Přiletěla k němu bílá holubička s červeným zobáčkem a vrkla mu do ouška, že nemá tu pravou a že jeho nevěsta mokře leží bílé, vlnky po ní běží. A takhle za ním ta holubička přiletěla ještě jednou a zase mu vrkala tu stejnou informaci, jenže během toho je už mírovala babice. No a ta hned potom šla za myslivcem a poručila mu, aby příště holubice picnul, až poletí ke královu pokoji. Což myslivec taky udělal a přinesli královně, která ji ještě pro jistotu roztrhala na kousky a spálila v peci. Nepočítala ale s tím, že na zemi, na místě, kam předtím holubice dopadla, zůstaly tři kapky krve. No a ty se nenápadně zarily do země a zapustily tam kořínky. A ráno už tam ze země rostl tenký proutek, ze kterého poměrně neobvykle rychle vyrostl stromek. A na něm byly tři květy, krev a mlíko, což neznamená jenom, že je někdo přitěle, ale v tomhle případě to značí jejich barvu. No a v té královské zahradě byl malý domek, kde žila zahradníkova dcera. A ta jednoho dne tenhle nenápadný jabloňový proutek objevila a byla z něj úplně nadšená, protože ty kvítky nádherně voněly. Ale zároveň bylo taky dost líto, že už z nich nebude žádný ovoce, protože už byl podzim a studený vítr již začal ze strnišť foukatit takže se aspoň jeden ten kvítek utrhla a dala ho u sebe doma za okno. No a když se druhý den vrátila z práce na zahradě domů, tak se nestačila divit, protože domek byl úplně vygruntovaný, ustláno, vysmenčíno, nádobí umytý. Tak to nejdřív neřešila, ale druhý den se to opakovalo znovu. Zas bylo všechno uklizený, aniž by zahradnice na cokoliv z toho sáhla. Tak to už jí jako nedalo, Ráno předstírala, že odchází pryč, ale ve skutečnosti jen vzala do ruky konev, obešla dům a šmírovala zadním vchodem, co se bude uvnitř No a dělo se, dělo se hodně, protože z toho kvítku za oknem vyskočila krásná a úplně nahatá holka a zase začala všechno v domě píglovat. A to už za hranice nevydržela a vešla do světnice a pana se nezmohla na nic jiného, než jen zase na tu svoji oblíbenou repliku vody, vody. No a taky Zahradnice vyhověla a celou ji od hlavy až k patě pokropila konví, co zrovna měla v ruce. Pane jí poděkovala a poprosila jí o šaty. Ku podivu jí zahradnice hned ochotně vyhověla a nějaký šatý půčila půjčila a dokonce za to na rozdíl od krále nechtěla vůbec nic na oplátku. Pak zahradnice hned běžela do zámku, aby o tom zajímavém zážitku pověděla králi. Což teda úplně nechápu. Jako bylo by to na místě, pokud by Věděla, o koho jde a že jej král postrádá. Ona ale o tom neměla vůbec tušení, tak proč jako první běžela za králem? Každopádně ten hned přiklusal a poznal svou krásnou jabloňovou panu. A konečně nastává okamžik pravdy, který kdyby mu pana řekla už tehdy při jejím prvním vysvobození, tak k celý týdle zbytečný, komplikovaný situaci vůbec nedošlo. Nicméně mi vlastně přijde docela dobrý, že to finální vysvobození jabloňový pany nakonec za krále udělala jeho random zaměstnankyně. Každopádně pana až teď konečně řekla, jak to s ní celý bylo, že je samozřejmě princezná, že ji a její dvě sestry zaklela ta hnusná čarodějná babice do jablek, pak jí schodila taky do řeky a krále prohnaně obelhala. A že ona sama už teda je v pohodě, ale její sestry musí létat po světě jako holubice, dokud bude ta babice naživu. A v tu chvíli přiletěly dvě bílé holubečky a sedly si paní na ramena, což bylo velmi efektní a krále to velmi okouzlilo. Takže okamžitě, aniž by se zajímalo o jakýkoliv důkazy paní na tvrzení, tak nechal rozpálit pec a čarodějnice tam nechal vhodit, až z ní nezůstalo nic než uhel. A hned pak se obě holubice proměnily v krásný pany a tři šťastní sestry si padly do náručí. A pak se konala znovu velká královská svatba, na který tentokrát už král neměl debku, ale radoval se se svou krásnou jablečnou nevěstou. A pohádka končí informací, že pokud nás čtenáře zajímá, co dělali ty dvě její sestry, tak můžeme být úplně v klidu, protože když přece byly tak krásné a ještě k tomu princezny, tak se taky vdali a byli taky šťastní. Protože vzhled titul a manželství je alfou omegou naplněného života a vlastně to jediný, na čem doopravdy záleží. Jabloňová pana byla v dětství jedna z mých oblíbených pohádek. Hrozně se mi líbilo to různý proměňování se z jablek na holubice, z těch pak na kytky a pak zase na holky. Nebo třeba to, že kapky krve zapustí kořínky a vyroste z nich stromek, tak to mi přišlo vždycky jako super nápad a vlastně mi to přijde jako takový poeticky originální prvek i dneska. Ale zároveň mi naskakují různé otázky, jako třeba, proč na stromku vykvětly tři kvítky, když dvě sestry tou dobou už byly holubice, a proč si zahradnice vzala domů jen jeden z těch tří kvítků? Z jakého důvodu vlastně ty tři princezny čarodějnice předtím zaklala v jablka? nebo proč tak moc potřebovali holky vodu, ale jen když s někým mluvili, jinak si mohli úplně klidně špacírovat na hatý pochalupě. Zkoušela jsem to dohledat, bez úspěchu, a mohla bych si tu vymyslet různý fabulovací verze na tohle téma, ale na ty už bohužel nezbývá prostor, protože nás čeká druhá dnešní pohádka a ještě spousta dalších zajímavých informací. Za to za Domluvám se, slečno, nejsem zdejší. Za to, že jste se přiznal. Konkrétně jde o knihu Malá čarodějnice od německého spisovatele Otfrída Proizlera. Asi budete znát hlavně jako stejnojmenný animovaný večerníček z 80. let, ale ta knižní předloha poprvé vyšla už v roce 1957, což je vlastně docela vtipný, protože tady dneska řešíme jednak Erbenovou jabloňovou panu, jako příklad takový starý lidový pohádky. A pak malou čarodějnici jako ukázku té novodobý autorský pohádky. Ale první vydání jabloňový pany z toho 39. a první vydání malí čarodějnice bylo vlastně jen 18 let po sobě. Na čemž můžeme vlastně docela dobře vidět, jak se ten dlouho zažitý pohled na postavu čarodějnice začal během první půlky 20. století docela zásadním způsobem měnit. No a jaký je teda příběh malí čarodějnice? Hlavní hrdince je pouhých 127 let, takže je to taková mladá holčina, ne už úplně dítě, ale ještě určitě ne dospělá čarodějnice. Žije v hlubokých lesích, v maličkém domku s pokřivenou střechou, křivým komínem a rozvyklanými okenicemi. A jejím velkým přáním a touhou je vyrovnat se ostatním dospělým čarodějnicím a jednou se s nima zatančit kolem ohně při čarodějném sabatu. Proto tráví každý den 6 hodin nad svou magickou knihou a pilně studuje a cvičí se v kouzlení. A taky má nejbližšího kámoše, což je Havran Abraxas, který jí různě radí a snaží se, aby nadělala pokud možno co nejméně přešlapů. Jedním takovým docela značným přešlapem, od kterého se Havranovi malou čarodějnici nepodařilo odradit, byl její pokus tajně se proplížit na jeden ze sletů starých čarodějnic. I přesto, že na to podle nich byla ještě moc mladá. I tak to nevydržela a vydala se na sabat taky. Ale starý čarodějnice jí samozřejmě načapali a za trest jí například hlavní čarodějnice spálili její milovaný koště. Zároveň ale taky řekli, že když se bude hodně snažit a stane se dobrou čarodějnicí, tak přesně za rok se bude moct k jejich sabatu přidat. Tak to si malá čarodějnice samozřejmě vzala k srdci a během následujícího roku hodně makala na tom, aby byla fakt dobrá čarodějnice. A vzala to opravdu doslova. Takže ze všech sil se si snažila konat dobro, pomáhat lidem v nouzi, trestat padouchy nebo zachraňovat zvířata. Dokonce se díky tomu našla i nový kámoše, což byli Tomas a Vrony, děti vesnického hostinského, který se ztratili jednou v lese při hledání hub, a malá čarodějnice jim pomohla najít cestu zpátky domů. Ale pak, když po roce znovu předstoupila před starý čarodějnice, aby jim hrdě ukázala, jak dobrou čarodějnicí se stala, tak se k jejímu údivu vůbec nesetkala s nadšenou reakcí. Protože podle jejich názoru je dobrá čarodějnice dobrá v tom, že je zlá. No a tenhle paradoxní výklad pojmu dobrá čarodějnice, jeho nepochopení a na tom založený celý příběh a vývoj postavy malý čarodějnice, mi vlastně přijde fakt super. Čarodějnice ji pak chtěli potrestat tím, že má nazbírat dříví na hranici jejich dalšího sabatu, kterýho se opět nebude moc zúčastnit. Ale malá čarodějnice se jim místo toho pomstila tím, že všem starým čarodějnicím vzala jejich knihy kouzel a taky košťata a ty pak použila na svou vlastní hranici, u který si udělala svůj vlastní soukromý sabat. No a tímhle pěkným symbolickým obrazem hořících knih a košťat příběh malý čarodějnice končí. Podle samotného autora vzniklo jako pohádky na dobrou noc, který vymyslel pro svoje tři dcery, aby je zbavil strachu z těch tradičně zobrazovaných zlejch čarodějnic. A když to pak vyprávěl taky ve škole svým žákům, protože on se živil jako učitel na základce, tak se jim taky dost líbil tenhle příběh a proto ho pak Otfried i sepsal. Pohádky a příběhy obecně nejsou podle mě nikdy úplně kompletně vymyšlený vždycky nějakým způsobem aspoň trochu odrážejí realitu. Když si třeba vezmete ty starý lidové pohádky, tak tam je čarodějnice prakticky vždycky zlá. Nebo minimálně tak nějak neutrální, nikdy nejedná úplně nezištně a vždycky chce něco za něco. Vyloženě dobrý čarodějnice a čarodějové přišly až s autorskou pohádkou, víceméně až ve 20. století. Jako první vám možná naskočí čaroděj ze země Os a čarodějka Glinda, čarodějův v učení nebo právě malá čarodějnice. To samozřejmě byly jen takový ty první prototypy kladných čarodějnických postav. Ale když pak docela bujně začala růst popularita fantasy literatury, tak se z čarodějnic a čarodějů staly během několika posledních dekád docela výrazný superstar z naší popkultury. Hlavní důvod těchto tendencí ve vnímání čarodějnic asi nejde tak úplně jednoznačně určit. Je to tím, že jsme jako společnost vykročili ze stínu náboženského dogmatismu díky podrobnějšímu vědeckému zkoumání lidské psychiky, ženskou emancipací, feminismem, ateismem, skepticismem, moderním racionálním přístupem k životu. A to všechno paradoxně ruku v ruce s otevřeností společnosti k různým alternativním duchovním přístupům a myšlence, že něco jako magie možná existuje, i když ji nazýváme různýma jménama. Já myslím, že to bude nejspíš takový mix tady toho všeho a jsem docela zvědavá, jak budou čarodějnice vnímaný během další generací. Čáry, magie, Peťo, to je starý. Ale díval by se si, jak to stále zabírá. Ještě chvíle, ale zůstaneme u malíče rodějnice a jejího autora, respektive u jeho vlastního životního příběhu, protože ten je taky dost zajímavý a taky dost kontroverzní a byla by škoda ho vynechat. Otfried Preussler se narodil v Liberci 20. října 1923 jako Otfried Syrovátka. Jeho oba rodiče patřili k českým Němcům a oba to byli učitelé. No a malý Otfried jako dítě trávil hodně času ve velký knihovně svého otce a taky s ním hodně chodil na výlety po Čechách a dost ho ovlivnila a inspirovala taky jeho babička Dora, která mu často vyprávěla různé příběhy. Což takhle vypadá jako takovýto krásný idylický dětství, ale samozřejmě to bude mít nějaký ten drobný háček. Otfrídovi rodiče v roce 1941 změnili příjmení jejich rodiny ze syrovátkových na jméno Projzler. A jako není úplně jasný, jestli to udělali dobrovolně nebo pod nějakým tlakem doby, o tom prý všechny dostupné prameny mlčej. A sám Otfrid o tom nikdy moc nemluvil. Nicméně v jedné ze svých knih píše o českých Němcích, kteří se kvůli svým pro cítění potýkali s tím, že měli dost neněmecky znějící příjmení. Takže aby to svoje němectví nějak podtrhli, tak buď svoje příjmení změnili, nebo aspoň dávali svým dětem takový ty typicky německý křestní jména. Právě jako třeba Otfried. No a ten ještě k tomu vyrůstal v době, kdy sílil nacismus a on sám, když byl ještě docela mladý, tak téhle propagandě taky uvěřil což je docela dobře vidět na jeho úplně prvním spisovatelským počinu, který napsal už v 17 letech a je to příběh o partě mladých kluků v sudetech a otvrít tam barvitě popisuje romantiku letního tábora Hitlerjugend. Po válce byl tenhle román zakázaný a celkem se na něj zapomnělo, což je asi pro Otfrída docela dobře, jinak nevím, jak moc by prorazil s těma všema dalšíma knížkama. Každopádně v 19 letech, když byl na konci Gimplu, tak jako Němec, který žil v Sudetech, tak musel narukovat do německé armády. Šel pak na východní frontu, kde v roce 1944 padl do sovětského válečního zajetí a pět let přežíval v zajateckých lágrech v Tatarstánu. Prodělal tam břišní tyfus i malárii, ale přežil to. A později o těchto pěti letech mluvil jako o svojí vysoké škole. A jako ano, když přežijete lágry v Tatarstánu, tak pak si myslím, že tomu oprávněně můžete říkat vysoká škola života. Mezitím byli jeho rodiče jako český Němci odsunutý z pohraničí a od se s nima po válce setkal v Bavorsku. No a tam se taky oženil se slečnou, která se jmenovala Annelies Kind a měl s ní ty tři dcery, pro který pak vymyslel malou čarodějnici. Stal se učitelem prvního stupně na základce a kromě toho pracoval tak jako místní novinář a psal povídky pro dětský rozhlas. No a od 70. let pak už byl spisovatelem naplno. Kromě malý čarodějnice, která byla přeložena do 47 jazyků, tak pak taky zpracoval legendu o Krabatovi, o čarodějově učni, o který už jsme se tady bavili v jedný z minulých epizod. A těmhle příběhama, kde čarodějové a čarodějnice nejsou už jen zlí, ale najednou se přesouvají do role těch hlavních hrdinů, který jsou postavený před rozhodnutí, jakým způsobem budou magie využívat. Jestli k tomu, aby dělali zlí nebo dobrý věci. Tak tím podle mě udělal docela odvážný a důležitý krok k tomu, jak od té doby začaly být čarodějnice a čarodějové vnímaný. Nepřipadá ti to úplně magický? Připadá. Já jsem se strašně přála těžitko. Ale tohle to není jenom těžitko, Evi. No a Projzler jednou sám řekl, že to jsou příběhy mladých lidí, kteří se dostanou do pokušení a zapletou se se zlou mocí. A že je to příběh jeho generace. Z čeho by mohlo plynout, že se tímhle náznakem vymezuje nebo lituje ty svý náckovstvím zavánějící minulosti. Ale jako to jsou jen spekulace a otvrít sám se k tomuhle tématu nikdy úplně jednoznačně nevyjádřil. Ale jako i kdyby se vyjádřil, nebo i kdyby to stokrát vstáhnul ke svým pohádkám, díky kterým mají teď čarodějnice lepší kredit, tak jako to náckovský období už se ničím nevymaže. To je jako sorry. Každopádně malí čarodějnici se příběh hodně točí kolem sabatu, neboli čarodějnického sletu, kam se chce hlavní hrdinka tak moc dostat. Ale tyhle open opener akce nejsou jen pohádkovou záležitostí. V takový reálný prapůvodní podobě byl sabat pohanským lidovým setkáním, na kterým se slavily tehdejší svátky a v rámci toho samozřejmě taky pohanský božstva. Odehrávaly se vždycky během hlavních pohanských svátků, takže na Imbolc na konci ledna, Beltane v dubnu, Lunasat v srpnu a Samain neboli Halloween v říjnu. No a hlavní části oslavy bývaly rituální hody, tance a taky docela nevázané sexuální aktivity. Což bylo tehdy vnímané jako cesta k plodnosti. A to nejen co se týče rození dětí, ale taky úrodnosti celé země. No ale když pak nastoupila éra křesťanství, tak byly všechny tyhle záležitosti, tedy nejen sabaty, ale původní pohanský náboženství obecně prohlášené za ďábelské praktiky. Lidi, kteří se jich nechtěli úplně vzdát za čarodějnice. No a tady už máme začátek nechvalně proslulý doby čarodějnických soudních procesů a inkvizice. Lůno ženy. je brána do pekla. Všechno se děje z tělesné žádostivosti. Která u nich nenasytná. Tyhle nechutné praktiky probíhaly v Evropě a v Americe od začátku 15. až do poloviny 18. století. A v kostce šlo tedy o pronásledování a likvidaci lidí, kteří byli z nějakého, byť sebeabsurdnějšího důvodu, obviněni z čarodějnictví. Ve společnosti se v té době rozbujelo přesvědčení, že tihle jedinci konají dílo ďáblovo a jejich cílem je svrhnout vládu křesťanství a ovládnout celý svět. Historici se teda přesně neschodují na počtu obětí, který byly mučený a pak popravený, ale mělo by to být něco kolem 200 nebo možná až 500 tisíc lidí. Tyhle čísla jsem už zmiňovala v minulý epizodě, kde jsme se v souvislosti s červenou karkulkou bavili taky o vlkodlačích procesech, což byla ale jen taková jedna menší součást dohnů na čarodějnice jako takovýho. Jak mohli lidi něco takového dopustit, tak to je otázkou. Zřejmě tam hrálo roli soupeření katolického a protestantského vyznání, který vedlo ke značné podezřívavosti nejen třeba mezi sousedama, ale i v rámci rodin. Podíl tedy určitě taky nese vynález knihtisku v 15. století, díky čemuž se mohly docela snadno a rychle šířit pověry, dezinformace a celkově panických strach z čarodějnictví. Především teda známá kniha Maleus Maleficarum neboli kladivo na čarodějnice od dominikánského inkvizitora Heinricha Kramera z roku 1486. Byl to takový obsáhlý průvodce pro odhalování, stíhání a trestání čarodějnic. A tahle kniha měla okamžitý úspěch, byl to fakt bestseller a dosáhla takový obliby, že během 200 let od jeho vydání byla hned po Bibli druhou nejprodávanější knihou. No a i když tahle kniha samotná hon na čarodějnice přímo nerozpoutala, tak právě popularizováním a hlásáním pověr k němu do značné míry přispěla. Nebylo to ale jen o téhle knize, svou troškou do mlína samozřejmě přispěly taky všechny lidové příběhy a pohádky, kde čarodějnice vystupovaly prakticky vždycky jako zákeřní záporáci. A kvůli tomu skončily statisíce nevinných lidí na popravišti autor kladiva nicméně opravdu nešetřil podrobnýma popisama toho, jak čarodějnice obcují s dňáblem, jak se proměňují ve zvířata nebo jak obětují nemluvňata. A vzhledem k tomu, že se za kladivo postavil i papež Innocence VIII, doporučil ho na svém bookstagramu, tak se obsah téhle knihy stal v očích většiny lidí nespochybnitelnou pravdou. No a právě díky tomu se začaly uplatňovat modely soudního stíhání, který byly v kladivu popisovaný. Třeba obviněný z čarodějnictví neměli nárok na obhájce a na předvolání svědků. Naopak bylo silně doporučované tzv. právo útrpné, neboli mučením vynucovaný doznání. Nebo samozřejmě taky takový ty slavné praktiky ve stylu, že vás svázali, hodili do vody, když jste vyplavili, tak jste čarodějnice a jdete na hranici a když jste se potopili, a utopili, tak jste byli nevinní, ale taky bylo po vás. Prostě smůla. No. A samozřejmě to všechno probíhalo s odvoláváním se na Bibli, kde se píše, že čarodějnici nenecháš naživu. Nejdřív byla za stíhání čarodějnic zodpovědná inkvizice, což byla instituce, čarodějnický církve jasně instituce katolické církve, která měla odhalovat a něčit kacířství, tedy nejen čarodějnice, ale cokoliv jakkoliv v rozporu s církví. Profesionální inkvizitoři měli značný pravomoce, takže mohli obviněný jak vyhledávat, tak i trestat. A tehdejší Ofiko byla taková, že kdo vládl nějakou formou nadpřirozených schopností, tak nutně musel získat tyhle schopnosti a dovednosti od ďábla. Takže všechny vědmy, léčitelé, bylinkářky, věštci, ale i třeba porodní báby nebo jakýkoliv starší ženský, který žili sami nebo prostě nějakým způsobem nezapadali do tehdejší škatulky normality, byli terčem inkvizitorů. Ale k pronásledování čarodějnice postupně přidaly i světský úřady, který vyzývali lidi, aby se snažili iniciativně odhalovat jakýkoliv náznaky čarodějnických praktik ve svém okolí. Takže jste klidně mohli být obviněni jen na základě toho, jak jste vypadali, že jste si třeba mumlali pro sebe nebo že jste měli nějaký podezřele vyhlížející mateřský znamínko. Pak vám úřady zabavili všechen majetek, trošku vás přiskřípli v mučírně, takže jste naprášili dalších deset sousedů a šup s váma na hranici. Kvůli tomuhle postupu se pozornost inkvizice začala postupně zaměřovat nejen na starý kořenářky a další outsidery, ale taky na lidi s o něco reprezentativnějším společenským statusem a hlavně obsáhlejším majetkem. Protože pak se inkvizice ta námaha konečně aspoň trochu vyplatila. Tyhle postupy někdy spustily řetězovou reakci, kdy byla ve výsledku vyvražděna třeba komplet celá vesnice. No a zajímavý taky je, že i když muži taky bývali obvinovaný z čarodějnictví, tak tři ze čtyř obvinění připadaly na ženy. V čemž tedy samozřejmě nikdo neviděl tehdy žádnou předpojatost, ale narizí logiku, protože přece už příběh Adama a Evy nám říká, že ženy jsou příčinou veškerého hříchu. A vzhledem k tomu, že ženy byly považovány za tělesně, mravně i rozumově podřednější, tak přece mohly taky mnohem snadněji podlehnout pokušením ďábla. Nemůžu tomu uvěřit. Já taky ne, ale přísahám, že mě úplně zničil. No a budete se možná divit, ale svou roli tady taky hrál jeden v Čechách. A nejen v Čechách velmi oblíbený nápoj, konkrétně tedy pivo. Respektive vaření piva, který dřív bylo hlavně ženskou doménou. A platilo to všude, od starověkého Egypta až po středověkou Skandinávii. No a až do 15. století bývalo zvykem, že pivo prodávaly ženy na tržištích. Pivovarnice byly na první pohled docela dobře rozeznatelné, protože často nosily vysoký špičatý klobouky a to pivo vařily ve velkých kotlích. A ty zmíněné klobouky vlastně sloužily nejen jako ochrana před sluncem a deštěm, ale pivovarnice je nosily taky proto, aby byly na těch přeplněných tržištích dobře vidět. A často mývaly doma také kočky, které chránily jejich zásoby obilí na výrobu piva před hladavcema. Ale bohužel právě v době, kdy ženy docela obstojně upevňovaly svoje postavení na trhu s pivem, tak přišla doba inkvizice, v čemž někteří pivovarníci uviděli příležitost, aby se zbavili konkurence. Takže začaly pivovarnice obvinovat, že to jsou čarodějnice a že ve svých kotlích ve skutečnosti vařejí magický lektvary. Z toho důvodu začalo být pro ženy vaření a prodej piva čím dal tím nebezpečnější a postupně se mu radši přestali věnovat. No a v 16. století některý evropský městaž nám prodej piva dokonce oficiálně zakázali. Ten fialkový ozon, Mariško, od tebe odejme touhu na veřejnosti provádět věci, které si slušný člověk může pouze myslet, nebo je dělat doma. On na čarodějnice nicméně pak bez ohledu na pivo zúřil ještě víc než 200 let a k jednomu z posledních větších projevů antičarodějnické paniky došlo v roce 1692 v osadě Salem v Massachusetts. O tomhle incidentu už jste pravděpodobně asi někdy slyšeli, ale docela drsný je, že to tam celý odstartovaly dvě malé holky, 9 devítiletá Elizabeth Paris a 11 jedenáctiletá Abigail Williams, který začali dostávat takový nevysvětlitelný záchvaty, takže k ním zavolali doktora, který profesionálně usoudil, že holky trpí pod vlivem nějakých čarodějnických kleteb. No a ty pak pod nátlakem doktora a rodičů označili všechny údajně zodpovědné osoby. Těch bylo nakonec kolem 150, z čehož 20 lidí skončilo na popravišti. A asi by těch poprav bylo mnohem víc, kdyby nezasáhl místní guvernér, který naštěstí nechal čarodějnický soud rozpustit a uvězněný lidi propustit. V Anglii proběhl poslední čarodějnický proces v roce 1712, ve Francii v roce 1745 a v Německu až v roce 1755. Nicméně on na čarodějnice tak úplně neskončil spolu s 18. stoletím. Jedno takový masivní pronásledování určitý skupiny, nebo spíš skupin, máme ještě v docela živý paměti, kdy se mohlo popravit půl milionu čarodějnic a vlkodlaků proč by to nešlo s několika milionama dalších lidí, který nám z nějakého důvodu nevyhovují. Divný klobouky, obětování nemluvňat, tajný ovládání světa. Vždyť jako je to vlastně skoro to samý, že jo. Ale jako fakt, když si dáte vedle sebe hon na čarodějnice a holokaust, tak těch společných záležitostí je tam docela znepokojivě hodně. Jednak dehumanizace. V obou případech byla cílová skupina systematicky znelečťovaná, Čarodějnice byly považovaný za ďáblovy služebníky, židi a další oběti holokaustu byly zobrazovány jako podlidi. Pak masová hysterie. V obou situacích hrála roli kolektivní panika. U na čarodějnice šlo o strach z magie a temných sil, no a holokaust byl podmíněný strachem z ohrožení čistoty národa. V obou případech hrálo roli taky zneužití moci, ať už místních autorit nebo státního aparátu. Jak za inkvizice, tak během holokaustu byla ignorovaná spravedlnost a objektivní důkazy. Dalším společným průsečíkem je potlačení jakýhokoliv odporu. No a nemůžeme vynechat ani dědiční trauma. Obě události zanechaly hluboký psychický a kulturní rány, který se přinášejí na další a další generace. Takže jo, i když jsou hon na čarodějnice i holokaust tisíckrát zpracovávaný témata, tak prostě je potřeba tyhle věci připomínat znovu a znovu, aby se něco podobného už nikdy neopakovalo. Aby ale tahle epizoda neskončila v takové depresivní notě, tak se ještě podíváme na to, jak je to s čarodějnictvím dneska. Během honu na čarodějnice se čarodějnictví i přes veškerou snahu inkvizice nepodařilo vymítit. Čarodějnice tady byly vždycky a jsou tu pořád. I dneska v 21. století se k tomuhle oboru hlásí něco mezi jedním a třema milionama lidí po celém světě. Novopohanských náboženství je několik, třeba neodruidismus nebo severský novopohanství, ale nejrozšířenější variantou je Vika, což je forma moderního čarodějnictví, která vznikla v Polovině 20. století v Anglii a zahrnuje prvky předkřesťanských náboženství, hlavně keltského, ale taky trochu antického a germánského, a nemá žádnou centrální autoritu nebo ofikot text. Je to taková docela eklektická, intuitivní záležitost. Takže na vikánském sabatu opravdu nepotkáte žádnou hlavní čarodějnici, která by vám za trest spálila koště. No a teď už zbývá jen otevřít čarodějné filmové okénko. Dneska bude docela výživný. Začnu se svojí popkulturní srdcovkou, na který jsem vyrostla a díky který jsem jako malá holka objevila svoje nadšení pro čarodějnický téma. Je to film Sabrina, mladá čarodějnice z roku 1996. Jsou to takový ty typický americký teenagerský devadesátky, což prostě má svoje kouzlo. Míněno obrazně, ale v případě tady toho filmu i doslova. A když nad tím teď tak přemýšlím, tak mi tenhle film v něčem vlastně docela dost připomíná příběh malí čarodějnice. Ne tak úplně dějem, ale takovým tím konceptem, že je to mladá čarodějka, která se učí kouzlit, dělá chyby a snaží se nějak vybalancovat život mezi čarodějnickým a nečarodějnickým světem. Místo mluvícího havrana má mluvícího kocoura a taky cool outfity, který si přímo na sobě umí kouzlem měnit, z čehož jsem byla jako malá holka úplně na větvi. Dneska jsme se tu ale bavili taky o jabloňový paně a jedno její filmové zpracování z roku 2000 jsem měla dřív hodně ráda. Hraje tam Karel Dobrý, toho mladého krále, Esther Geislerová jabloňovou panu a Vilma Cebulková čarodějnici. Jako jo, je to taková ta poměrně klasicky pojatá česká filmová pohádka, ze který si na zadek úplně nesednete, ale za mě má dva velké plusy. Jednak se tam celkem inteligentním způsobem povedlo odstranit většinu nelogičností z té původní Erbenovy předlohy. Ale taky se mi dost líbí ta hodně autentická magická atmosféra podzimu, kdy se má tenhle příběh odehrávat. Samozřejmě tu nemůžu nezmínit kladivo na čarodějnice z roku 1969. Myslím si, že tenhle film má hvězdičku. To je pravda, tenhle by měl mít aspoň tři spát. Klid, rdíčové. jdu si číst. Název docela přesně vystihuje obsah tady toho filmu. A jako tyho dlouho jsem se k tomuhle filmu odhodlávala, protože jsem věděla, že to bude asi trochu náročnější zážitek. A byl. Znovu už bych na to asi neměla žaludek. To ale nemění nic na tom, že je to fakt skvělý film. Další mojí srdcovkou jsou čarodějky z Eastwicku. Ty vznikly v roce 1986. Hraje tam Jack Nicholson, Cher, Susan Sarandon a Michelle Pfeiffer. A je to takový mix komedie, fantazy a hororu. Figurují tam tři kámošky, každá má svou práci a docela jednotvárný maloměstský život. Ale pak se tam jednoho dne přestěhuje takový zvláštní chlápek, a od té chvíle už jsou životy těchhle tří kámošek všechno možný, jen nejednotvárný. A asi vás moc takových není, ale pokud jste náhodou Eastwick ještě neviděli, určitě si ho dejte, je to super. A pro tuhle podzemní atmosféru ideální. No a poslední film, který tu dneska zmíním, jsou Gojovy přízraky od Miloše Formana z roku 2006, kde hraje třeba Natalie Portman a další velký světový herecký jména. A i když je to teda taky docela síla, tak na rozdíl od Kladima jsem Goju viděla několikrát a je to asi jeden z mých top filmů vůbec. Odehrává se na konci 18. století, kde byl Goja dvorním malířem španělského krále a v té době ve Španělsku ještě pořád nějakým způsobem fungovala inkvizice, která scháněla pořád další a další oběti, aby mohla před lidma demonstrovat, jaká je to mocná a hlavně nepostradatelná organizace. Ale tenhle film není jen o malíři Gojovi, i když on je vlastně takovou ústřední postavou, ale setkáte se tam s příběhama několika lidí, kteří jsou vzájemně docela zvláštním způsobem propletený. A to už je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji, že jste tu byli se mnou. Doufám, že vás tahle čarodějná epizoda bavila a že se sem vrátíte zase příště což vám mimochodem tentokrát rozhodně doporučuji, protože se můžete těšit na velmi magický rozhovor s Bárou Loukotovou, autorkou známého potrovského podcastu Neplecha ukončena. A ten si určitě nenechte ujít. Tak se mějte pohádkovi. Ciao.